řeka vypadá hezky. To je Bombaj, to je Bombaj. A tady je to osvěžující. Je, to je chládeček. To je ledárna. Studená. Já jsem myslel, že vám tady udělám fotku v zatáčce. Prasátka, ale...
Ani nevíme jak a už jsme na srbských hranicích, přesně ta. Ale Švýcaři se dali za náma. Tak. Zpátky do Srbska. Dopravní kolaps. Upečený ve vlastní šťávě. Nepouštím ty tlačky, nepouštím. Báta vole s volema tady na vycházce. Ty vole, ten tady zahýbá, bacha. Tak co vy tady vole, ty jste taky kašpárci. Zamrdaný už to hamestrý, je. To budou maximálně zase jenom nějaký takový krávky. Tady už teda zvání. Jedu kluka z Berlema a já která tamhle potřebuji někudy projet. Je neděle ráno, poslední den, opouštíme dnes Srbsko a valíme k domovu. Padodávka, vole, tamhle rozstřelená. Ty vole, na zadech je to
den. Tak Milane. Akce Klapka. Děkuji za krásnou dovolenou, chlapci. Já ti také děkuji. Nekoukejte do kamery. Bylo to dost prýmá. Tam prostal nezištně a nehraně. Ta kamera kouká úplně jinam. Ale my si s váma jezme. Za to zopákneme. Čus. Tisíce 300 kilometrů zhruba. Tak zase někdy příště.